odpoledne proběhnou velké panamerické hry. Bylo uzavřeno na tuto dobu příměří mezi Unií a Konfederací. To znamená, vaším úkolem bude proběhnout co nejvíce stanovišť a absolvovat je, co vám rozdá povolávací rozkazy, kam si doplníte jméno a název oddílu a na druhou stranu těchto povolávacích rozkazů se vám budou zapisovat jednotlivé výkony. Ano. Dotazy potom. Seznam stanovišť visí na krčmě, jsou všichni povolávací rozkazy vyplněné. Nějaký dotaz? Ještě dva musíte i dát. Raz, dva, raz, dva, raz, no ne ke mně, k sobě, raz, dva, raz, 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 dva, raz, dva, raz, no, já mi to plačím, raz, dva, stačí taky, raz, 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 dva, raz, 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 dva, no dobře, jste se rozjeli, jedu, čup, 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 dobrý, ještě, tak, výborně. Kolik? 20. Tak kdo? Mark a... Dostal tu kartičku. Ano. Ne, po třetí tě už kopla Lucíš. Co chytáš? Nevadí. Hej, já vidím díru v tý střeši. Bav. Jo? Tadle. Tak mám aspoň jeden bod. Počkej, tak to bysme Render mohli... Render má tady. Render? Kolik? Dva, jo. Tak přispěli jsme skromně, ale přece. Tak, 3, 2, 1, boj! Jídom. A nestyďte se! Co je cílem? Schodit na zem. Jo. Sebe nebo toho druhého? Toho druhého překvapivě. Upadla? Ne. Upadla jo. Ne. Nalej si to. Mám jo hlavu. Jo. Šup, dělej. Dodělej ho. Dodělej ho. No. Doraž ho. Pořádně. Jaj. Tak, Mark zatím má jeden vítěznej. Mám jde o hlavu. No, počkej, Marku šup, na dva vítězní to je, jo? Tak, 3, 2, 1, boj. Já se podívám. Tak jdu já si řeknu. A zapni se. O, víte jo. Jde, to má to. Jo. Určitě mě znáš, myslím, pod názvem Jelka. 3, 2, 1, boj! Au! Utočí hlavou! Au! Nebyl, nemůžeš ho vrátit! Au! Jau! Zatratit někdo bavu točí. Utok! Já nemůžu dýchat! Tak, komár vyhrál! Já myslím, že to je oba. Že prohráli. Tak co? Začátí tak! Výborný! Jel jsi co dělat, kamaráde?
Děkuji. Děkuji.